display. Kryt klávesnice. Baterka. Myš. Sluchátka. Chladič. Pevný disk. Základní deska. Nainstaloval jsem si počítačovou hru. Hra je uložená na disku. Abych si zahrál, procesor, mozek počítače vydá příkaz, aby se hra skopírovala do paměti počítače. Disk je velký, ale je velmi pomalý, zatímco paměť má kapacitu nízkou, ale je velmi rychlá. Hra je zapnutá a procesor přijímá moje příkazy. Vypočítává, co se stane. Velkou část údajů procesor posílá grafické kartě. Je to jiný speciální procesor, který vypočítává, co se zobrazí na obrazovce. Další informace procesor posílá zvukové kartě. Ta vytváří zvuk. Teď si svůj postup hrou chci uložit. Procesor vydá příkaz a informace z paměti si uloží na disk. Dohrál jsem. Hru vypnu a procesor na informace v paměti zapomene. Vše, co potřebuje pro příště, má uložené na disku. A teď si představte, že jste procesor vy a budete počítat. 5 plus 8 plus 4 minus 3 plus 9 plus 2 plus 7 minus 8 minus 3. A teď si napište na papír, kolik vám vyšlo. Dobře, a teď mi řekněte, jaká čísla jste sčítali. Pravděpodobně si je nepamatujete. A to je v pořádku. Nikdo vám takový příkaz nedal. Procesor by si je taky nepamatoval. Při sčítání jste použili pouze paměť. A výsledek jste si zapsali na papír, na disk.